Květnová dvojka je opět nabitá skvělou nabídkou audioknih. Vyberete si. Příznivce kriminálek potěší oblíbený kapitán Exner, který vyráží po další horké stopě. Praha, polovina 60. let, starý secesní dům a vrah. Poslechněte si detektivku z normalizačního období, prošpikovanou množstvím protirežimních narážek a nechutí ke stávajícím soudružským pořádkům. Muž, který sice nemohl obejmout svou milou, ale dokázal se setkat s americkým prezidentem nebo Henrym Fordem, to byl Bezruký Frantík. Na dvojce vám nabízíme černo-černou groteskní komedii Tomáše Dianišky a Igora Orozoviče na motivy životního příběhu Františka Filipa, který se narodil bez horních končetin. Poslouchat můžete až do 5. června. Kultovní příběh Williama Saroyana, Tracyho Tigr, o mladíkovi a jeho neviditelném příteli si můžete poslechnout do 21. května. Užijte si nestárnoucí novelu amerického autora o všech důležitých věcech, které mladý muž potřebuje znát, aby dospěl v muže. V obsazení s Ladislavem Mrkvičkou, Jaromírem Hanzlíkem a dalšími. Z lásky k Praze, to jsou paměti Oscarového amerického animátora, který svůj život v roce 1959 nerozlučně spojil s Prahou a československým animovaným filmem. Jeho vyprávění zachycuje příběh osudové lásky, svérázný pohled západního cizince na realitu komunistického státu i jedinečná setkání s osobnostmi tehdejší kulturní scény v Československu. A ještě se můžete setkat s Viktorem Prajzem, povídku ruského spisovatele o chudém houslistovi, který je přesvědčený o svém mimořádném skladatelském talentu s názvem Mozart, můžete poslouchat od 27. května každý den po 22. hodině na dvojce. Audioknihy a pořady dvojky poslouchejte v rádiu až 30 dní zpětně na webu dvojka-rozhlas.cz nebo v aplikaci Můj rozhlas. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.